Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Dnes jsme zavítali na Českobudějovicko do města Trhové Sviny. Začínáme na náměstí, kde je krásná kašna, kde je pomník Jana Nepomuckého a v okolí především kostel Nejsvětější Trojice a Buškův Hamr. Spousta cyklostezek a krásné jihočeské přírody. Trhové Sviny jsou město v okrese České Budějovice v Jihočeském kraji. 19 km jihovýchodně od Českých Budějovic na soutoku Farského a Svinenského potoka. Žije zde přibližně 5300 obyvatel. Historické jádro města je městskou památkovou zónou. Centrem Trhových Svinů je samozřejmě podlouhlé náměstí s měšťanskými domy a podloubími, radnicí a kašnou. Pamětní deska a bysta na škole vám připomene, že město je rodištěm protektorátního prezidenta Emila Háchy. Narodil se tu rovněž hudební skladatel Karel Waldauf. Jednou z dominant Trhových Svinů je i tento krásný raně gotický kostel Na Nebevzetí Panny Marie ze 13. století. Po 2 kilometrech po naučné stezce Trhosvinsko přicházíme k tomuto nádhernému kostelu Nejsvětější Trojice. Kostel Nejsvětější Trojice je patrně nejpůsobivější památkou Trhových Svinů a nejbližšího okolí. Prokazatelně již v 16. století stála v těchto místech kaple, k níž směřovaly kroky desítek poutníků. Stavba má 3 oltáře, trojici štítů a věžiček, trojúhelníková okna a obklopuje ji 6boký ambit se 3 věžicemi. V sousedství poutního kostela se dodnes nachází budova někdejších nevelkých lázní. Pozoruhodná trojboká kaple skrývá pramen vody, již bývala tradičně připisována léčivá moc, především proti očním neduhům. Výlet za Kohoutem a Slepicí do Slepičích hor. K výletu lákají také Slepičí hory. Jejich nejvyšší vrcholky se jmenují Kohout 870 metrů a Vysoký Kámen
864 metrů, přezdívaný Slepice. Jedna z atrakcí je i tento Buškův Hamr. Je to hamr s vodním pohonem, je to asi kilometr od trhových svinů, je možno se tady občerstvit, otevřeno mají od 10 do 17 hodin, klasicky kromě pondělka, a přes léto jsou tady hezké koncerty, takže určitě stojí za to. Dá se zaparkovat kousek od Hamru, doražte, je to příjemná krátká cesta. V malebném údolí mezi trhovými sviny a Lništěm se nachází pozoruhodná technická památka. Jeden z posledních zachovalých funkčních hamrů v Česku. Buškův Hamr je funkční technickou památkou. Celé zařízení je poháněno 3 vodními koly, jež uvádějí do chodu buchar, brus a dmychadla u výhně. K přívodu vody na kola slouží u hamru uměle vybudovaný náhon s přepadovou vodní kaskádou. Veškeré toto zařízení je za příznivého stavu vody v Klenském potoce možno vidět v provozu. Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát trhové sviny a okolí, Buškův Hamr, kostel Nejsvětější Trojice, to vše na Českobudějovicku. Nesejte doma, vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.